Inovovaná svítilna Fénix E20 pod označením V2.0 přináší světelný tok až 350 lumenů a dosvit až 126 metrů. Jako světelný zdroj je použita moderní LED Luminus SST20 s odstínem světla denní bílá, která je zabudována v unikátním tenkém kolimátoru, dnes už typickém pro novou generaci svítilen Fénix řady E. Optimální napájení zajišťují dvě tuškové baterie, ať už alkalické, litiové či dobíjecí nikl-metal-hydridové. Jejich hlavní výhodou je široká dostupnost. K dispozici máme celkem 4 režimy stálého bílého světla. 5, 30, 150 a 350 lumenů. V nejvyšším režimu vydrží svítit necelé 4 hodiny, v nejnižším až 200 hodin. Pro zapnutí využijte zadní spínač. Svítilna se vždy zapne do nejnižšího režimu. Pokud je zapnutá, můžete namáčknutím tohoto tlačítka kdykoliv měnit režimy výkonu. Přepínají se cyklicky v pořadí nízký, střední, vysoký a turbo. Svítilna je prachotěsná a vodotěsná podle standardu IP68, takže vydrží ponoření až do 2 metrů. Tělo ze slitiny hliníku pak zajišťuje vysokou nárazovzdornost. Užitečnost svítilny zvyšuje možnost dokoupení příslušenství, jako je difuzér, červený dopravní kužel, hlavový popruh a držák na kolo. Fénix E20 V2.0 je ideální světelný nástroj s vynikajícím poměrem výkonu, kvality a ceny. Navíc ji díky jejím kompaktním rozměrům můžete nosit neustále při sobě, ať už vyrážíte kamkoliv. Hledáte ještě další kapesní svítilny? Podívejte se na Fénix E18R anebo Fénix E30R.